Otoči na zónu A.
Připravené. Zóna D byla ztracena. Nepřítel získal čas navíc. Rodinita zbita. Движение невозможно. Цель захвачена. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Цель захвачена. Есть пробитие. Налет я приправен. Накрыл. Танк уничтожен. Dostali se k hlavním cílům. Připraven k vysazení. Auf geht's! Thank you.
точи на зону F. Dorazili naše posily. Zóna F byla ztracena. Útočníci získali čas navíc. Připraven k vysazení. Dorazil na bojiště. Přišli jsme o cíl 4! Už zbývá jen jeden! Zachraňte poslední!